Internet, pakety, uzly, další pojmy. Vytvořil Martin Staníček. Na začátku videa si zopakujeme několik pojmů souvisejících s internetem. Internetový server. Je to počítač, který plní speciální funkci. Může jít o FTP server, DNS server, poštovní server, Webhostingový server a další servery, které se v internetu vyskytují. Uzel internetu. Zjednodušeně by se dalo říci, že jde o internetový server. Pojmy centralizovaná síť a decentralizovaná síť si vysvětlíme na následujícím obrázku. Zde vidíme centralizovanou síť. Zelená kolečka jsou uzly sítě. Modré kolečko je centrum. Hnědé čáry jsou spoje sítě, to znamená spoje, které propojují jednotlivá centra. Zde máme decentralizovanou síť. Zelená kolečka jsou uzly sítě. Hnědé čáry jsou spoje, které propojují jednotlivé uzly sítě. Nyní si vysvětlíme rozdíl ve spolehlivosti centralizované a decentralizované sítě. Představme si, že máme centralizovanou síť. V této síti se chci dostat z bodu A do bodu B. Spojení těchto dvou míst vede vždy přes centrum. Dojde-li ke zničení centra, například z důvodu poruchy, sabotáže, výpadku proudu nebo jiného důvodu, Není možné spojení provést. Znamená to, že u tohoto typu sítě je centrum nepostradatelné. Decentralizovaná síť žádné centrum nemá. Všechny uzly jsou si zde rovny. Mám-li bod A a bod B a chci uskutečnit spojení mezi těmito body, může klidně dojít k výpadkům některých uzlů. Protože další uzly převezmou jejich funkci a spojení se uskuteční. Znamená to, že v decentralizované síti výpadky nebo spíše nefunkčnost některých uzlů neovlivní chod celé sítě. Tento typ sítě bývá velmi spolehlivý. Paket neboli balíček. Díky paketům se přenáší data po internetu. Vše si vysvětlíme na následujícím obrázku. V levé části obrázku máme náš počítač. Tato část obrázku symbolizuje internet. Zelená kolečka jsou uzly internetu. V pravé části obrázku je cílový počítač. Z našeho počítače chceme poslat e-mail. Při odeslání se data e-mailu rozdělí na jednotlivé pakety. Tyto pakety putují internetem odděleně. V cílovém počítači se všechny pakety poskládají zpátky a vytvoří původní e-mail. Tento princip putování dat po internetu je zcela běžný. Je důležité si uvědomit, že vždy se musí zdrojová i cílová data zhodovat, to znamená, nesmí nic chybět, ani přebývat. V případě, že něco chybí, přenos nebyl úspěšný.